Takže kamarádmane, můžeš to spustit. To zhruba na třetinový hlasitost. Jo, dobře. Takže počkej, já to tady natočím. Vidíme, jak to tady dělá. Jo, teď to blíká dokonce, koukám. A tady kameraman, tady kameramana hudba, jo, takže to není moje, to neposlouchám, to se poslouchá on, jo. To na vás víc, kameramane. Musíme rychle hlasitost. Jo, dej to na max. Tak to je polovina. Tak jo. Polovina, jo, lidi. Jdeme na max. Na max. Dark energy.